Kapitola 9, strana jedna, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vymaluj sloupec. No, tak jdeme na to. Tady mám kostičky, které mají být. Počet kostiček, které mají být v jednotlivých sloupcích a barvy, kterými je mám vymalovat. Tak začnu tou modrou. Jedna, tak to je tahle. 9 to je ten nejvyšší a 7 to je o dvě méně, tak to by mohl být tady ten. Tak, si vemu zelenou, 1, 2, to je hned za jedničkou a přes jedno o dvě větší je 4. Tak, žlutý, žlutý je mezi zelenými a za čtyřkou a zbývá mě 6 a mezi sedmičkou a devítkou 8. Bezvadný, mám to hotový. Ale všimli jste si, nic jsem nepočítal, jenom jsem se snažil trošku logicky uvažovat. Někdy je logika rychlejší než počítání po kostičkách. Zkuste to.